Vítám vás u 21. dílu mýho let's play na hru Far Cry Primal. Já jsem Jetfix a začínáme jako docela často ve vesnici. Máme tady nějaký dvě mise, jedno je u bojovníka, jedno je u toho nováčka v kleci. Takže se na to podíváme. Karush, hajta. Karush Mogwaida. Hajhasa Gwana. OK, máme misi, tak to, tam asi půjdem. A teď ještě tohle toho tapeka. Jo, to je tohleto, že to mám vylepšit, jasně. Tak to ani nebudu zatím řešit, protože potřebuji kůži vzácného losa, což by neměl být až takový problém. Ale ne teď. Teďkom půjdeme sem a najdeme toho asi do jeho protivníka. A pak bych třeba zašel sem, to už by taky nebylo špatně. A nebo my jsme mohli taky udělat někdy nějaký vedlejší mise, taky dobít něco. No, uvidíme. Teď se tam portnu a uvidíme, jak na tom budem. A kde hlavně budem a tak. Už by to pomalu chtělo začít zlepšovat všechny ty. Všechny vesnický baráky a atd. Protože je toho fakt docela dost. Ještě. A jako už nemáme moc misí, když jsme tak u toho. Jinak vylepšil jsem si obouruční palici. Na level 2 z 2. Takže už jsme na max. Takže to je fajn. Ale stejně zatím budu chodit s tou jednoruční. Ale samozřejmě vždycky se vyplatí hodit třeba tu dvojruční, že? Tak. Budeme to slaňovat. Nebo radši, ne, to nemusíme slanit. OK, fajn. 130 kruků, to není proč to musíte být vy buzny? Páně to do hajzlu. Si tě stáhnu. Maso. Co vždycky hodí. A jděte do prdele. Ty vole, normálně. Jo, promiň. My jsme se všichni podobný. Vak na tvrdé dřevo je skoro plný. To je moc dobře, protože to potřebujeme čím dál víc. Tady určitě nevylezu. Kdybych se moc snažil. Musíme tam najít taky cestu samozřejmě. Jak jinak? Možná bych měl jít na svém vlkovi, ale to taky prdím. Těch 130 kroků není zase tolik. Tak. Hej, tak jsem slepej. Tady je nějaký nepřítel. To je moment, já jsem na správném místě, jakože. Aha. Jo, to je to bugnutý. A nebo je to někde v té skále, nebo něco. Jasně. Na to serem, já zapomněl, že je to bugnutý. Pojď sem, kde jsi? Stoj. Vylejči se. A projedem se. No ale, to je v tom případě by stačilo zabít tohle tapeka jednoho. Kdybych věděl, jak se dostat do té jeskyně znova. Teda tamhle je ruka Dajši, nebo tak něco. No skoč, no tak. Já to tam viděl. Ty vole, nespadni, blbče. To je neskutečný. Ale tady je ten vstup. Já bych radši nahoru v tuhle chvíli teda. Samozřejmě, že už tam nevylezo. Samozřejmě. Když tady by to mohlo jít. Jo, výborně. Jsem správně? Jo. Dej sem. Přesto zkušeností výborně. Mamut, OK. Bych hrozně chtěl dobít tenhle ten tábor, ale opravdu nevím jak. A že na to seru. Kde seš? Jedem za tou misí. Se tu nezdržujem zbytečně.
Jasně, denní příděl, tak všechno v pohodě. Tichučko. Jedeme dál. To byla jenom taková menší zastávka. Tak, a teď musíme vymyslet, kde se tam zase dostaneme. Ty křík docela jede. Ale tohle to nevyleze ani ty víček. Kurva, furt můžu říct. Jej, ale já bych potřeboval najít jako docela nějaký ten. Potřeboval docela najít nějaký ten oheň. Co, máte tu někde oheň? Asi ne, co? Do prdele! Už nemám moc výdrž, kurňa. Uměte! Oheň! Žádný troubení nebude, tak ohřej se blbče. To se nepůjde probít, to musím zapálit určitě. Co? Nebo to taky můžu, možná budu muset probít, ale já myslím, že ne. Ty vole bože by jo. Ale no tak. Ne jo, ty vole. To jsem čekal, že jo teda. Do prdele. To budu muset jít tudy na někudy. Bude nějaký vchod ještě určitě. Dobro jsem ho, jo. Kde? Jo. Žádný troubení vybuzny. Ani na to nemyslete. Nice. Jdeme dovnitř. Když bychom se tam sem mohli dostat. Tak, tady začíná naše mise. To všechno? Nebude potřeba, my jsme strašně překvapení na ně. Promiň. Já nechtěl... Lvíku. Co
Ty vole, jsem skoro mrtvý, jak to? Mně se stala chyba. Kde jste všichni ostatní? Kde? Dobrý. Mě nemá cenu prozkoumávat je. No, já si myslím, že už by to mělo být hotový. Karus Gwaifa Dahata! Mas Brashta. Shrash. Hej, jak malí děti. Da-da-da-da-da! Je to tam, máme bod dovednosti, já už jsem si tak nějak vybral co, asi tohleto. Chci to všechno vidět. Všechno okolo sebe chci vidět. No jo, docela velký kruh bych řekl, že jsme si prohlídli. Tak, a teď jde o to, co my budeme dělat, protože tohleto je zaseknutý a... Já nevím, tady můžem něco, nebo... Jít do vesnice. Vesnice tady. A nebo bychom mohli jít lovit ty losy, dokud nedostaneme nějakou tu mapa, kurva. A losové, kde jsou losy? Ukážete mi ty zvířata, tak. Losové, měly být ale na severu, ne? Mám pocit. Jsou to losové, do prdele. Jelen. A vysoký los. Jenže to je daleko. A nemám k tomu přemisťování. Tak zkusíme najít ještě jinýho. Tady je, tam už by se dalo i přemístit témě. Dobře, ještě něco někde. Tady. Jo, tady se mi to líbí. Takže se přemístíme. A jdeme lovit losy. Dokud nám nedropne nějaký vzácnou kůži na vylepšení tý jeho posraný vesnice. Chatrče. Vězení. Jakkoliv. Jsi plnej? Můžu na tebe jet? Výborně. Jdeme hledat losy. Taky pak potřebujeme jižní dřevo na nějaký vylepšení zase. Už toho moc ne, jako už za stolik už toho není. Kdybych chtěl, tak jako bych mohl třeba hodinku, nebo možná ani ne, lovit a různě sbírat to, co potřebuju. A už bych to všechno měl. Jde mě srát, já jdu za losama. Dobrý. Tady ne, tady budu muset asi co. Tady má, au. Ne, to jedu špatně, já potřebuji někam nahoru. Nedá se tohle prohlídnout třeba jako. Asi ne. Tohle je ruka Daishin, že to bude zase nahoře někde úplně. Někde v hajzlu nahoře. No a tady už bych měl někde najít ty losy teda. Nevím jestli ne, ale jestli, ne, jestli to nebude až večer. Jsou hodný. A tady je máme. Čekám, že budeš zakopávat. Ne, koho to lovíš? Tohle to ulov ty blbče. Do prdele, proč ho nelovíš? Zabití zvířetem. Jsi zabil toho medvěda? A ne. Tak jsem slepej, nebo koho jsme to zabili teda? Ahoj.
Dobrý, přestane nás otravovat, my hledáme losa. Akorát... Takový blbý pocit, že už ho asi nenajdem. Jinak přišel update a vydali dvě nový, já nevím, jestli jsem to říkal, dva mody. Survival mod a ještě nějaký úplně těžký survival mod. Takže jakože nic moc, ale tady je ten los. Jakože teda nic moc, dost dobrý jako, je to hrozně stížený, protože jsem to nehrál a ani nevím, jestli budu, ale věřím tomu, že kdo hledá výzvu, tak pro toho je to něco úplně úžasného. Protože to musí být fakt těžký. Hele, další vysoký les. Kámo, tak ty vole, kam až běžíš? Ano, zvítězí, ale nakonec jsme ho složili. Tak, moment, tady. Auj, já jsem to tušil, ale to je jedno. Kůže hnědýho medvěda už máme taky tuny. Bylo by dobrý, kdyby tady byl třeba obchodník s těma kůžema. Tak a teď. Chvilka napětí. Dřevěný šíp, jasně. Kůže vysokého losa, do prdele. Tak další ano. Co jsem se koukal ve schopnostech, tak jsem tam nikdy nenašel, že by tam byla větší šance na to. Jinak bych už to dávno samozřejmě měl, protože ty kůže vzácných blbostí potřebujete dost často. A já jsem tady ale ještě jednoho viděl, kde je? Kde je medvěd? Prdele. Jsou tady ještě ty losové? No podle všeho jsou. A on byl jeden, byl přece tady, tak nejsem slepý, já jsem ho viděl. Tady někde byl, Buzerant. Jdu nahoru, holt, no. Vylez, tak. Jsou mamuti, ty mě nezajímají. Mamuti už myslím, že nepotřebuju zatím. Co ale co není, může být samozřejmě. Ještě u nějakého vylepšení. Jsou jenom nějaký srnky nebo něco. Neboli vysoká. Ale teda popravdě toho dalšího nevidím. Do prdele! Tady ale musí být určitě. Já jsem 100% viděl ještě jedno, 100%. Ale teď ho nevidím teda. Tak si zkusíme najít nějakého dalšího ještě, protože... Sakra! Kde byste mohli být ještě lose? Tady je asi těžko, co? Jasně, dole asi tak... Jo, hele, tady jsou... Všichni jsou ale... Hele, tady jsou dokonce dva já. Tak jo, tak jdeme sem. Hold, prostě musíme obětovat chvilku na lovení, no. Nedá se nic dělat. Mě to taky moc nebaví, ale... Tu vesnici fakt potřebujeme dostat dál, protože díky tomu se dostaneme dál v příběhu. To je jasně napsaný i v nápovědě, takže jop, tohle je jižní javor, takže to potřebuju. A mám možná už teďka vylepšení. To myslím, že na ty úlomky, tady to? Jo, jižní kámen, aha. Aha, tak kámen, tak ten hned cože nemá, tady je jezevčí kůže. Ale to není zase tak důležitý. No tohle to je úplně hajzl zatím, to musím nikdy nalovit úplně přímo tak, aby mi to, abych toto, teda nazbírat, abych to měl. Fakt docela dobrý to, teď jsem je postřílel jak nic. Žu. Toho jednoho jsem prošpěchoval tak moc.
Až se ani nelehnu, když umřel. Jo, ten ty shootery musím hledat, co? Co je tohle? S čím chcete pomoct? Pomoc mi záchrana zajatce. OK. Můžeme dělat tenhle úkol, ale s tím ještě musíme hledat ty. Ale tohle vede jinudy, než bych chtěl. Ale nevadí, já myslím, že nevadí. Aspoň ještě něco stihnem. Hlavně musíme najít ty... Vlasy jsme správně? No, téměř jo, takže tady nikdy musí být. Jo, tenhle ten kámen, pojď. Jo, vzácný jižní kámen, což znamená další vylepšení. Tak ne, taky potřebujeme ještě jeden. Ach jo. Oni mi taky dokážou zkazit každou srandu, že jo, to je prostě ach jo. Člověk se už těší, že už to bude mít za sebou. Ale ne. No dobrý, a co tady po mně chcete, protože to je docela velký území. Zásah hlavy, dobrý. Trošku mi došly šípy zase, jenom mírně. Dobrý, myslím, že hotovo. Do prdele. Takže máme dovednostní bod, ne? Myslím, že jsem to dobře pochopil, ne? Jasně. Pohoda. Dejte mi červený list. Ten se vždycky hodí, pokud nemáte plný inventář. Musíme najít ty losy, sakra. Jsem zase odchýlil, a jo, jdeme správně. No a není tamhle to? Sice to mrňavý, jo, ale... To je jelen, spíš bych řekl teda. Ne. Já prostě nevím, kde tu jsou. Jsou tady dvě ikonky dokonce, ale prostě tady nejsou. Tak, co to je? Jsou nějaký stopy? Vidíme, jestli to jsou stopy, které hledáme, nebo to jsou lidi. Ne, to jsou asi lidi. Ne, nejsou, ale těžko to bude to, co hledám. Takovýhle stopy nechávají většinou. Šelmy. A ne ty. A ne losové. Tak budeme hledat dál. Já vím, že by tu měli být, ale já je nevidím. Kdybych aspoň toho jednoho viděl, ale nevidím nic. Oh, co to tady je? Jo, to je ta mise. Kterou už jsme udělali. Jo, kdy se tady všichni berou takhle, ty vole, tý množství jich je. Sarete mě, ty vole, už mě fakt jich je tady nějak moc. Aha. Super. Možná, že přes noc se najdu líp, no, je to možný, protože v noci vylezá víc zvěře. Takzvaně. Takže kruci, potřebuju to. Dovednosti jedna jenom, tak ničemu zatím. To je na prd. To je taky úplně takový. Sakra.
Ale tohle už začíná být trapný. No nic, tak já je zkusím teda najít, protože už máme skoro konec dílu, tak ještě aspoň zkusíme pár a my se uvidíme. Tak, s tou kůží jsem to vyřešil tak, že jsem se kouknul do odměn a tam byla kůže vzácného červeného losa. Jak to, že tam najednou byla, nemám tušení. Ještě tam byla kůže ryby a kůže něčeho. To jedno, máme ještě vylepší, jo, a byl tam vzácnější kámen, co potřeba na tohle. Takže, kamenný úlomek na dvojku. To už vypadá, to vypadá jak kunaj. No, nevadí. A do prdele, teď mi došlo tohleto do hajzlu, nevadí. Dovednosti máme furt jenom jednu a jdeme zlepšit tu tu jeho chajdu. A tím to dneska ukončíme asi. Tak na tohle potřebujeme nějakou kůži severního nebo skalního medvěda, něco takového. Takže tam taky nic a tohle to vylepšíme. Bylo by fajn, kdybychom měli třeba i na to druhý vylepšení, ale nevěřím tomu, chápete? Tak, ale... No, samozřejmě kůže zácelé ostrozubé ryby, jižní kameny, jižní, všechno jižní, a je toho hodně, ty vole. Jo, jednak dovednosti, tak to už by si možná mohli něco zlepšit. Bych potřeboval, fakt, já nechápu, jak to, že tady není, že získám víc prostě. Že získám, že mám větší šanci na získání těch, ne, zrušit, nechci. Tohle to uvidíme, uvidíme, co mě naučí, ještě se tam vlezem a uvidíme, co vám řekne. Probertel, sahina charsh. Probertel. Susselhain, winja guanars. Usiyi. Usiyi kwa deswada. Sukhliyi. Sashwa. Mashajra su. Winja hasar. Suchli smaja da. Uhai takar. Aish winja salwata. Sushalain ha naman. Aish musa paluhu izila warista dachai. OK, ale to už teďka nestihneme, to si dáme příště. Hele, už nám dali další suroviny, tak na to se ještě koukneme, jestli tam nemáme třeba rybu. Tu jsme tam teďka měli, tak uvidíme. Tak, musíme najít, kde to je akorát. Je to jenom maso a takhle? Škoda. Musíme až tak k sobě do jeskyňky. Já to tudy nepřelezu přece, tyhle už to začíná být docela... neprůchodný. Teď jsem se určitě netrefil zase, jako obvykle. Však to ty vole, to nevím, i když... Opravdu ne? Ne, to prdele. Je to vojno vejš, bych řekl. Tady. Ne, to prdele. Já nenajdu ani svůj dům. Po všech těch bojích jsem tupej. Ne, dobrý, tady už. Easy. Ukažte. Kůže. Máme tady nějaký vlčí kůže. Nemůžeme nabrat, máme plno, to se nedivím. No, zbytek je nedůležitý naprosto. Nějaký jižní sračky. Kterých potřebujeme mnohem víc. Tady to všechno máme, takže nic. Takže jo. Takže tohle byl takový spíš sbírací díl. Já bych se tady s vámi asi rozloučil, takže díky za to, že jste se dívali.
každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my si uvidíme příště. Mějte se, čau.